Ahoj děti, jsme na straně označené na dva a pustíme se již do třetího cvičení. Je zde jednoduché zadání. Přečti. Ano, budeme číst tyto věty, kterým dohromady můžeme říct, už je to článek. Na tento článek se připravíme tímto způsobem. Ano, nic nám nebude utíkat. Budeme číst společně a když si prohlížím první větu, tak zrovna tady si musíme dát pozor. Předložka se slovem utety. Tak jdeme číst první větu. Nadechněte se. Nela je utety Jany. Zase nádech a čteme. Teta má dvě palety. Malá paleta je Nelly. Pokračujeme. Nela maluje pána. Pozor, zase na předložku. U pána je malý pes. Teta maluje princeznu. Maluje jí Korunku i korále. Tak, prošli jsme celý článek. Nyní vás poprosím, abyste přerušili video a celý článek si jednou, dvakrát přečetli samostatně. Vraťte se, s článkem budeme ještě pracovat. Přerušte video. Výborně, děkuji. Tak si článek přečteme ještě jednou společně a dáme si pozor na tady tu předložku a tady tu předložku. Na začátku každé věty se nadechneme a utečky pěkně vydechneme tak, abychom klesli hlasem. Tak jdeme na to. Nela je u tety Jany. Teta má dvě palety. Malá paleta je Neli. Nela maluje pána. U pána je malý pes. Teta maluje princeznu. maluje jí korunku i korále. Výborně. Nyní si prověřím, co si z textu pamatujete. Přečtěte. <těk> Dobře. Tak je to pravda nebo ne? Máte palce dolů, u pána je malý pes, žádný les. Tak, to je o tetě a o její princezně. Je to pravda? Palec nahoru vidím, ano, teta maluje princezně korunku i korále, to byla pravda. Je tohle pravda? Není. Malá paleta není, tety, ale Nelly. Je to pravda? Zase to není pravda. Tato dáma byla sice krásná jako princezna, ale je to nevěsta. Teta maluje princeznu. Je tohle pravda? Zase ne. Co je tam špatně? Hm. Teta má dvě palety, nejenom jednu. Tak. Nevidím u všech. Mhm. Konečně něco dobře. Ano, Nela je u Tety Jany. Mm -hmm. Opět správně, Nela maluje pána. Gratulace. A ještě něco. Poslouchejte kolegu. Nela maluje pána. Tak to bylo před chvílí, to byly palce nahoru velice rychle. Nela opravdu maluje pána. Teta má dvě palety. To je také pravda. Teta má dvě palety. Neleje u babičky Jany. Tak, jestli je teta babičkou, to nevíme, ale pro Janu je to teta, takže tady to pravda není. Teta maluje princeznu. Ano, to je pravda. A velká gratulace od Agáty. Já si myslím, že jsme pracovali s textem a že víte, co je tam napsáno.